Marlen už má doma staršího bratra. Její maminka, dětská lékařka, obavy z šesti nedělí nemá. Dotazník, který pomáhá odhalit případnou poporodní depresi, přesto ochotně vyplnila. Určitě tak tam jsou postavené otázky dobře tak, aby se vyselektovaly ženy, kterou tu pomoc budou potřebovat nebo využijí. My vnímáme, že stále více maminek přichází už s nějakou psychickou zátěží už před porodem, takže si myslím, že tady ta služba je velice potřebná a potom záleží už na té matce, jak si zváží ten svůj stav, jestli využije pomoci, když ji potřebuje nebo ne. Výsledky dotazníku, který se zaměřuje nejen na průběh těhotenství a porodu, ale i na prostředí, ve kterém žena žije, vyhodnocují odborníci z Národního ústavu duševního zdraví. Když vyhodnotí, že ta žena by potřebovala pomoc, spadá do té rizikové skupiny, tak jí nabídnou kontakty, kontaktují jednak e-mailem, aby měla k dispozici telefonní čísla, na které by se mohla v případě potřeby obrátit. Pomoc ale ženám nově nabízí i fakultní nemocnice. Máme možnost navázat spolupráci i tady s naší klinikou psychiatrie a s panem doktorem a už se individuálně jakoby domlouvat na další pomoci, která je vlastně v tuto chvíli ne úplně celá paušální a dostupná v každé porodnici a v každé nemocnici, ale velice potřebná.